Hezký den vám všem. Jmenuji se Jaroslav Šafařík a zdravím vás z bydlení na doporučení. Dnes jsem si pro vás připravil 20 konkrétních tipů, čeho se vyvarovat a na co si dát pozor, pokud budete prodávat nebo naopak budete chtít koupit stavební parcelu. Pojďme na to! První důležitou součástí je právní stav. Je tedy velmi důležité ověřit si, kdo je skutečným vlastníkem nemovitosti. Zda je to jedna osoba, anebo zda je to více spoluvlastníků. A také podívat se na to, zda nemovitost, pozemek, není zatížen nějakou exekucí, zástavním právem, předkupním právem, nebo třeba vnitřním břemenem. To znamená informace si zjistit a případně ověřit, jaká je ta skutečnost. V územním plánu zjistíme, zda pozemek je či není skutečně stavební. Z katastru tuto informace nezjistíme a proto si vždycky nechte tuto informaci, tuto mapu předložit, abyste skutečně si ověřili, zda pozemek je či není stavební. Na příslušných úřadech se vždy zajímejte o to, zda obec má tzv. Regulativ ohledně nové výstavby. Může se stát, že obec má nějaké omezení ohledně velikosti pozemku nebo velikosti zástavby, a nebo to také může být například třeba sklon střechy. Těch omezení může být někdy i více. Vždy na to nezapomínejte a ověřte si tuto informaci. Inženýrské sítě jsou velmi důležitou součástí stavební parcely. Voda, kanalizace, plyn, elektřina a telefon. Toto je 5 základních součástí inženýrských sítí, které je dobré na pozemku mít. Zjistěte si, zda na pozemku tyto přípojky jsou, případně možnost napojení na tyto inženýrské sítě, jak jsou přípojky daleko a hlavně, za jakých podmínek je možno se na ty přípojky napojit. V některých případech se totiž stává, že existuje možnost napojení, ale za velmi drahých podmínek. Nepodceňte tuto věc. Internet, Wi-Fi, to jsou moderní komunikační kanály, které dnes hrají velmi významnou roli. Zjistěte si pokrytí mobilních operátorů na daném pozemku. Podívejte se, jaké jsou možnosti od poskytovatelů internetu a nebo Wi-Fi připojení. Možná se vám to bude v budoucnu hodit. Podívejte se, zda na pozemku není nějaká nezapsaná budova nebo stavba. Situaci vám totiž může zkomplikovat nezapsaná nebo neskolaudovaná budova, která na pozemku se momentálně nachází. Ověřte si to. Velká nepříjemnost se může stát v okamžiku, kdy tu bude nesoulad mezi katastrální mapou a skutečným stavem na pozemku. Někdy může být hranice těchto parcel posunutá i o několik metrů. Dejte si na to pozor a nechte si ukázat, případně zaměřit přesné vymezení této parcely. Je kolem stavební parcely oplocení? Je tam plot? Případně čí je ten plot? Toto všechno jsou určité věci, které hrajou roli hlavně po finanční stránce. U větších parcel totiž může oplocení pozemku stát 10 000 anebo i 100 000 korun. Světové strany a poloha pozemku hrají také velmi významnou roli. Máte raději teplo a sluníčko, nebo spíš jste raději ve stínu? Toto jsou věci, které hrají také velmi významnou roli. Zjistěte si tyto informace.
Příjezdová cesta k danému pozemku je velmi důležitá věc, kterou je nutné si ověřit. Je zde obecní cesta, nebo je to nějaká soukromá cesta? A existuje zde nějaké věcné břemeno ohledně práva chůze a jízdy? Toto je dobré zjistit nejenom v těsné blízkosti pozemku, ale i v další návaznosti až na obecní nebo nějakou místní komunikaci. Zjistěte si tuto informaci. Pozor, teď mám pro vás situaci, kdy máte stavební parcelu, dle územního plánu je určená k výstavbě domu a přesto na pozemku nemůžete stavět. Ptáte se, jak je to možné? To proto, že obec má určitým způsobem v plánu zde dělat nějakou výstavbu třeba obchvatu. Může se jednat o takzvanou stavební uzávěru. Zjistěte si na příslušných úřadech, zda na stavební parcele lze skutečně stavět. Doporučuji si ověřit, kdo je vlastníkem okolních parcel. Je dobré vědět, zda okolní pozemky vlastní fyzické osoby, nebo nějaká společnost, nebo třeba zemědělské družstvo. Dále je dobré se zeptat sousedů, jaké jsou tam mezilidské vztahy a případně se něco dozvědět o historii daného pozemku. Pitná voda na pozemku je velmi důležitá. Ověřte si, zda v okolí je dostatek vody, zda je možno vybudovat vlastní studnu a jak voda je kvalitní. Pokud se na pozemku již studna nachází, ověřte si a nechte si určitě udělat rozbor této vody. Příliš mnoho vody na pozemku je také velká nevýhoda. Podívejte se a zjistěte si, zda pozemek není v nějaké části parcely podmáčený. Zjistěte si v mapách, zda pozemek se nenachází v nějakém povodňovém pásmu. Udělejte si radonový průzkum. Existují různé mapy a průzkumy, kde odborníci jsou schopni vám říct, jak se na tom daný pozemek nachází. Je dobré vědět, jaká je v okolí pozemku občanská vybavenost. Jak daleko je lékař, jak daleko jsou obchody, případně jaká je tam městská hromadná doprava. Zjistěte si nejprve všechny tyto pro vás potřebné věci. Na pozemku můžete mít také tzv. Ochranné pásmo. Je dobré si zjistit, zda celá parcela nebo část pozemku se nenachází v ochranném pásmu. Může tam být třeba nějaké vedení, může tam být vodní koryto, a nebo například vysoké napětí. Nachází se váš pozemek v památkové zóně, případně v chráněné krajinné oblasti, pak očekávejte svým způsobem i určité omezení. Ověřte si na příslušných úřadech, jaké přesné omezení u toho daného vašeho pozemku je. Někdy to není úplně jednoduché. Zjistěte si, zda u daného pozemku není v současné době nějaká platná nájemní smlouva. Může to být například někdo ze sousedů, který má pronajatou část parcely. Nebo to také může být zemědělské družstvo, které obhospodařuje třeba celý pozemek. Nepodceňte tuto věc a tyto informace si zjistěte. Zjistěte si, zda v širším okolí daného pozemku se nenachází nějaká negace. Může to být letiště, může to být kamenolom, funkční prasečák a nebo taky skládka.
Tak a jsme na konci u tohohle videa. Věřím, že těchto 20 konkrétních tipů vám pomohlo lépe se zorientovat u stavebních parcel. Pokud budete mít nějaký konkrétní dotaz, kdykoliv nám můžete napsat. Mějte se krásně!